Dámy a pánové, naším dalším hostem je dokonce držitel amerického Oscara za animovaný film, pan Gene Deitch. Pan Gene Deitch je unikátní postava v Česku a v Praze. Nejen, že je tedy držitelem Oscara za animovaný film, ale ještě měl dvě nominace na Oscara, pak má řadu desítky cen z celého světa, ale od roku 1960 žije v Praze. No, právě. Američan žijící v Praze. No, ano, asi nejdelší dobu pro jakýchkoliv. Ale já musím říct, že na začátku, když jsem byl pozvaný tady, já jsem nepokopil proč, ale vím, že ten hlavní důvod, že moje manželka je Zdenka Deitchová, který pracovala 65 let u Bratří Triku, no, poslední, Triku. Poslední trochu jako šéf studio. Šéf studia. Ale to je pravda, a taky je to vlastně hlavní důvod i vašeho pobytu v Praze, že? No jasně. Ale Bratři v triku, to byl velepojem. Každý mě zeptal, proč vy jste zůstal tady v Praze, když to byl komunismus a všechno. No. A to je ten důvod. To je ten důvod, ale ten se dá pochopit. No. Tak. Takový důvod se dá samozřejmě pochopit. Já. Ale... Na druhou stranu Bratři v triku byl ohromný pojem. No, to se jenom objevilo a člověk věděl, že to bude je asi krásný. Je velice škoda, že to neexistuje. Že to neexistuje. Ale vy jste sem přišel v roce 60, to už vám bylo přes 30, že jo? No, je. A měl jste dobrou kariéru ve Spojených státech? Abych rádi zapomněl na to, ale... No, ale ve Spojených státech jste měl dobrou kariéru. Je, no, ano, já jsem už, no... Já mám už dvě životy. Já to na první polovičku... Já jsem myslel, že jsem měl všechno úspěch, co chtěl. No. V Americe byl umělecký šéf studio Terry Toon CBS a dělal věci pro 20th Century Fox a Paramount a všechno bylo dobrý. Ale lidi říkají, proč jsem pustil tohle a šel tady. No. No ale řekněte mě, když jste tady, předtím jste tu nebyl. Vy jste sem přijel poprvé v roce... Nebyl tady, já jsem nebyl v Evropě vůbec. Vůbec? Já jsem asi první Američan, který cestoval v té době do Evropy, ne do Londýn, ne Paříž, ne Benátky, ale do Prahy. A to byl jako středověku tady. No. No ne, ale to jsem si říkal, když jste vystoupil z letadla v roce 1960. No, to byl šedivý den, to byl mlha. V té době všechny domy měly uhlí. Ano. No a ten Praha byl úplně jiný výraz, ten to byl úplně jako... To bylo jako král Šumavy tady vlastně. Jako špatný fairy tale. No, a to si právě říkám, tak ten první dojem musel být poměrně překvapivý. Já jsem byl štěně nervózní. A teď byste jel teda do toho studia animovaného, nebo do toho studia na tu animaci, nebo kvůli tomu jste přijel, kvůli práci? No, já jsem byl pozván. Jako producent v New Yorku. On dostal ten nápad, že může vyrobit kreslený filmy pro americký divadlo, kino a televize. A bude lacenější. Že to bude lacenější. No jasný, to je důvod. Ano. A on velmi šikovně, za rohem, on měl kancelář přímo na 5. třídu v New Yorku. Ano. A za rohem byl obchod na knihu, jo? Jo. A on vybral nejlepší dětský obrázkový knihy a přijel do Prahy a dával do animátoři, říkal, udělejte to. No, aha. On byl tak naivný, že myslel, že to bude automaticky. Jo. No, oni dělali krásně. Zdena byla šéfko na ty filmy. Vybrali krásně, ale neměl americký tempo. Pizáz, jo. To musí být, no, protože to je Amerika. A vypadalo to krásně. A on
zjistil, on právě zjistil, že aha, musím mít režisér. Počkejte, řekněte mi, a nebylo to, nebál jste se tady? Jako Američan? Jste byl Američan? Já byl Američan, ale fakt je, že oni potřebovali peníze. To je ten jediný důvod, že oni vítali, protože oni potřebovali dolary. Ano. A to nebylo tolik, ale byl dolary. No a pak, ale byl lacenější samozřejmě než v Americe. No, ale jestli jste se nebál policie nebo tajný policie? Well, oni, na začátku samozřejmě, každý mi říká, že musím být opatrný, nemluvte moc. A když lidi budou mě pozvat do jejich bytu. No on říká, nemluvte na jak si hallway. A Na chodbě. Na chodbě, nemluvte na chodbě, protože lidi poslouchají na všechno, bude slyšet americký zvuk, přízvuk. Jo. To je nebezpečný. To byl, samozřejmě, já jsem učil velmi rychle, že to je, musím být opatrný. Ale řekl bych na obě strany, ne? Protože Američani zase mohli mít podezření, že jste komunista. No ano, právě. A já jsem, lidi myslel, že já jsem komunista. No. Není vůbec důvod, že úspěšný režisér v New Yorku bude cestovat a konečně tam bydle v Praze, jestli není komunista. No to se nedalo vysvětlit. Ale ovšem v času to všechno změnilo a všichni moji kolegové v Americe... Pozor, to je mikrofon. A zeptal, nemyslel, že je to kytka. To tak jednoduché, že jsem tady dělal kreslený filmy. To ale, se zdá nedůvěryhodný. Ale fakt je, že když náš skutečně první film získal Oscar... Ano. Já mám jenom foto, kde můžu přinést. To je skutečný Oscar. No, on vypadá. Říká, že... Ten pan... Říká, že ten pan Kraus je velmi šikovný a on bude vzít... Ne, ale tady zblízka je vidět, že je pro vás ten Oscar. Jinak to vypadá jako soška, kterou známe, ale máme, tady je napsáno, že je pro vás a za filmu. Já jsem fotografoval, protože já nechci nosit Oscar v kapse. No. Jo, to chápu. Ona to není ani dělaný vůbec, jo. To čouhá mu hlava potom a tak. No, ale tady se potom vlastně díky vám teda dělali i filmy animované pro Ameriku, že jo? Well, to bylo jenom pro Ameriku. Jenom a pro Ameriku. Já jsem nikdy, na půl století práce tady, já jsem nikdy nedělal film pro Češi. Ne, nikdy. No, protože já musel mít dolary, já musím... Jo, vydělávat... No, já jsem měl můj problémy taky finančně, no, a neměl... Československé koruny neměly vůbec hodnotu, jo. No. Dneska je. No, to byla taková, jako že ale jsou to... Ale v té době, to byly jenom papíry, no. A nebylo možné vzít peníze s sebou na... Sebou, no, mohl jste si je vzít s sebou, ale byli k ničemu, jako. No. Já jsem, když to všechno začíná být velmi slibný tady, a taky se Zdenou a všechno, že to by bylo možné dělat filmy tady, já jsem říkal, že musím mít možnost dostat ven volně a abyste mohl cestovat. Kupovat toaletní papír. Jídlo. No tyhle ty nedostatkové věci. No, právě. Všechno, co nebylo tady. Ano. A já jsem byl v té době jediný, který byl možný skočit do auta ráno, jet do Weidenu, který je ano, na hranici v západu Německu, koupit všechno možné a být doma na večeře. A lidi mi mysleli, že to je absolutně absurdní, bláznivý, že jestli já jsem měl jet ven jedno, já bych nikdy nevrátil. Jo, že se vracíte pořád. A že já jsem jel na ráno, že já jsem jel na ráno a vrátil na ten stejný den na večeře, plný auto s věcma. No ale je to zajímavé, že to bylo... No jak jste na to pak koukal, když to tady skončilo, ten komunismus? Já nemůžu jen reklamovat, ale fakt je, že všechno, co budete mě zeptat, já jsem napsal, protože všechny lidi mě zeptá ty stejné věci. Ano. A to je... No. Ale
Víte, ale ten Zedián, já jsem Američan, já jsem netrpěl komunismus, proč já můžu napsat knihu? A to bylo právě proto, že já jsem nebyl tady chycen, ale jsem viděl všechno. Ano. A já jsem byl možnost napsat pro, hlavně pro americké lidi. Jediný, ten cenzura byl jediný manželku Zdena. Já jsem chtěl dělat i taky v česky. Říkal, ne česky, jenom anglicky. A to je škoda, česky by to lidi zajímalo taky. To znamená, že jestli nečtete anglicky, tak nemáte... Ale pojďte mi to ještě, jestli dovolíte. Jestli dovolíte, ale hezky je taky tohle, že jo? Já, ano, ono, to my jsme byli, to je jedno. No. To je krásný. To by fotografovali v Londýně na náš první cestu ven. Já spolu. Jo. A ještě mě řekněte, pane Dajč, když jste přišel poprvé do toho animačního studia, tak to i technicky muselo být trošku zastaralý. No, ano, byl velmi komplikovaný, protože já jsem měl zvláštní studio v New Yorku a mimochodem manželku a 3 děti. Takhle. <jo. laughs> No, vidíte, musíte číst tu knihu, protože já nemůžu vysvětlit, jak to bylo komplikované. No, ale myslím, technicky to teda bylo možné to tady vyrábět, i když to bylo technologie. No, ovšem, oni byli šíleně talentovaní lidi. Talentovaní lidi, že? Talentovaní lidi, fantastická šéfka studia. No. No, ty podmínky byly dobré. Co to bylo špatné, byly ty technické zařízení. No, to si myslím. My jsme museli koupit správnou kameru pro kreslené filmy. Oni měli úplně tak primitivní kamery. Jestli víte, no skutečně, jestli víte, jak kreslený film jsou točený, kamera je nahoru a dolů je stůl. Na ten stůl byly ty kresby a musí být zařízený, aby že to hejbá, když to byl panorámy a všechno. Ano. A oni měli velmi primitivní, skoro dělali všechno ručně. Já jsem zjistil, že já musím dělat ty filmy pro americký trh, že musí mít stereofonní zvuk, protože to byl úplně nový hit. Musí být stereo. A neexistoval vůbec stereomagnetofon Československo, vůbec. Jo. Já jsem přinesl úplně první stereomagnetofon. Jste přivez? No ano, a měl obrovské sluchátky a všechno. My jsme první věc, co byl na Tom and Jerry, my jsme dělali jeden, který měl být jako opera. To byl parodie na opera Carmen. Ano. A Carmen Geta, to je anglicky trikový titul. Ale to musí být velký orchestr. My jsme objedli na zvukový halu, to symfonický orchestr, to museli být velký. A já jsem přijel a měl takový malý věc na kufřík, jo, který by bylo možné dávat na letadlo. A ty lidi, ty experti tam, oni měli ruský zvukový pult, který je obrovský. Udělaný z lokomotivy. No, ale ovšem, a oni dělali nahrávku na 35 mm. Jo, na format filmu. Jo, yeah, format filmu, jo. Mm-hmm. No ovšem, on je mono. No, mono, ale já, pořádně. Yeah, ale já jsem dělal na 7,5 palce a na úzký magnet, a když já jsem přijel ten stroj a měl ten symfonický orchestr, lidi říká, že to není možné. Tak vy jste tady dělal i technickou osvětu díky tomu. No, postupně to byly různé věci, my jsme měli velký avatar a ten je důvod, já jsem napsal tu knihu, Krista Boha. Jak to dělá? Prosím vás, kupte si tu knihu. Genius!